Pravidla se dělí na oficiální a rekreační. Na oficiálních turnajích pořádaných Mezinárodní fotbalgolfovou federací musí mít hráč golfové oblečení a fotbalový míč o velikosti 5. Ke hře smí používat sportovní obuv, nikoli však kopačky nebo tarfy. V rekreačním pojetí není stanovené oblečení. Platí pouze stejné pravidlo obuvi. Odkop balónu musí být vždy zahraný v jediném pohybu. Není povoleno ani takzvané dloubnutí. Pokud míč spadne do vody nebo se zasekne ve křoví, vezme se rukou a položí se v přibližné vzdálenosti 2 metrů v trajektorii, kterou do překážky přilétl. Toto je ohodnoceno 1 trestným bodem. Balón se může zahrát pouze v případě, že se míč nepohybuje. Je zakázáno pohybovat míčem nebo okolními přírodními a jinými překážkami.